Tak, zdravím všechny numismatiky, ale amatéry jako jsem já. Chci vám představit dokončení alba s názvem Coin Hunter 17, které obsahují 4 mince, které ukazují účast spolupráce mezi mincovna United Kingdom a USA a experimentální ražby, extrémních násilných strajků a obsahující mincovní údaje a ochranný prvky. Nejenom gravírovaný mikrotexty, ale i gravírovaný bezpečnostní prvky. Toto jsem se rozhodl dokumentovat do alba a ochránit tyto informace před veřejností citlivých detailních údajů a sdílet je pouze vlastníky oných mincí. Album obsahuje i fotografie jiných mincí, silný double strike pro srovnání, jaký je rozdíl mezi double strike a firmní ražbou. Tento výzkum jsem započal vždycky před 5 lety zhánět informace. Přes 2 roky zpátky jsem začal mince zhánět, a to jenom díky tomu, že jsem náhodou objevil průlom v kódu. Jsem dostal tu možnost nahlédnout do zákonných síl a pochopit celý proces ražení. Jsem za to velice vděčný, ale jsem přece jenom amatér. Tak jakože trošku tolerujte ty moje ruční poznámky. Pozdravím.